Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa. A možná jste poznali, že tohle je Rumburk. A už je den a stále ještě nejsme na místě. No, má to celkem jednoduchý důvod, protože jedeme pro tu modrou performancku z minulého videa, co jste mohli vidět, na kterýho se mi povedlo sehnat kupce, takže už je zaplacená všechno. Tím, že jsem jí minule projel, tak vím, že je v pořádku. Takže pro ní můžeme jenom jet a vyzvednout jí. Což nám dává veliké časové možnosti a navíc je to kousek za hranicema, takže to je o to ještě krásnější. To znamená, teď mířím za Filipem a jedeme pro performance. Tady je Filipově doupě a díky tomu, že Filip za chvíli nastoupí, tak budeme kompletní. Zdar sílu. A zdar, značky máme. Výborně. A nyní jsme kompletní. Teď zadáváme auto, značky nasazeny, hezky nám to tady nabíjejí, takže tady necháme rozmrazit. Vlastně krásná. A mělo by tady být ještě jedna černá, kterou teda si pojedeme projet, protože ta bude nově na prodej. Tady ta už má svého majitele, znáte z minulého videa, takže víte, že to je paráda. Tak přátelé, vyzvedáváme modrou, ta už je na cestě do Čech. A právě teď mi tady nabízejí ještě jednu. Je to taky performancka, moc krásná, má velice málo najeto, vidíte, performance. A ten bonus na tom autě je ten, že je to s Ryzenem procesorem, to znamená poslední jakoby facelift před tím, než vlastně odejdou senzory, kdy vlastně budou odebraný. Vidíte, že je to z Číny, takže prostě jako úplně v pohodě. A právě teď se v tom budu projet. Takže vidíte, že máme 7000 najeto, v podstatě krásný nový auto a vidíte tady procesor Ryzen. Takže fakt super. Prostě nový autíčko. A teď se v tom pojedu projet a sdělím vám nějaký své pocity. Jinak můžete vidět, tady je autosedačka, to znamená majitel, je prostě normální otec od rodiny. Krásně zachovalý, prostě jako na první pohled tady opravdu není co řešit. Někdo mu volá. No, už na první pohled prostě víte, že tohle je jako v pohodě. Jo, prostě ujedete s tím pár metrů a cítíte, jak je to dobře zpracovaný. Jak tady nic nemáť, jak to jede jako kráva. Stěpecka. No, budeme se s tím trošku jako projet, tady jenom uděláme takový malinký okruh. A tam jsou trošku špatné silnice, takže si uděláme představu o podvozku, ale je to prostě krásně tuhý. Jo, už prostě to hned jako cítíte z prvních metrů, že to auto je opravdu v pořádku. Tak, tady můžeme doprava i na červenou. Snad teda. A Ioniq. Ta performancka jede, to je strašný. A je těžký k tomu autu něco říkat, jo? Prostě je to úplně v pohodě. A to krásný na tom je, že za takhle nový auto, vyrobený v únoru 22 s Ryzenem procesorem, tak chtějí 56 tisíc, já to sem radši napíšu, já si teď úplně nejsem jistý, z DPH. Jo. Takže pokud byste měl někdo z vás zájem, tak si myslím, že tady to je opravdu dobrá varianta. A když se podíváte na současné ceny, tak vlastně za stejné peníze dneska můžete mít long range se stejným nájezdem, s
v podstatě stejný rok výroby, všechno stejný, ale budete mít long range. Tady máte performance za stejnou cenu. A samozřejmě černá barva, větší kola, a track mod, spoustu zábavy. Co vám mám vyprávět? Prostě jako když můžete mít lepší věc za stejnou cenu, tak proč toho nevyužít? Jo, teď tady máme zrovna špatný povrch. A kromě té autosedačky vzadu úplně v pořádku. Jo, prostě je strašně cítit, jak to jezdí po těch německých silnicích, jak to mají prostě jenom takhle udělaný na těch 7000, aby vlastně využili ty dotace a pak to posílají dál za takhle krásný peníze. Ale není co řešit. Není co řešit, ještě vám udělám nějaký záběry zvenku, abyste viděli. A pokud byste měli zájem, prosím, napište mi tady na ten e-mail a rád vám tady to krásný auto dovezu. Mám zdůraznit, že tady je černý logo, že to je prý hezký. Ale jinak prostě můžete vidět sami, ale tady prostě není co, jo, páry, všechno, prostě pravidelný, krásně, jo. Prostě nový auto, jo. Vidíte sami. O, má rovinu. Tady to úplně sladěný nemají. Ale jako to je prostě takový normální u té Tesly. A je to jenom o tom vlastně o těch dorazech toho kufru, že vlastně musíte jakoby sladit a musíte je trošku dát dolů a potom to jako sedí, ale jinak prostě v pohodě všechno. Jinak každý si můžete prověřit na CB. Tady máte vinko. Tak si můžete prověřit historii toho auta. Ale podle mýho názoru je to úplně v cajku. Za tady tu cenu je právě teď k mání tady ten fešák. Ještě ukážu interiér. Že tady není nic moc. Jo, má to zatmavený skla. Jo, prostě. Vidíte, autosračka. Takže. Jo, tady to jsou ty dorazy. Tady ty vlastně a ty vlastně dělají ten odskok. Jo. Prostě skřínka CK, no, prostě klasika. To je voškubaný snad na každý Tesla. Tak jo, takže já jdu poděkovat a jedeme přihlašovat modrou performancku. Kdybyste měli zájem, přátelé, tak je právě teď tady tak mání za tady tu cenu. Prodejce je strašně fajn. To je prostě, vidíte, že to je Tesla, jo? Tam mají další Teslu, mají tam destination charger a tady ve firmě vidíte sami, že mají několik destination chargerů, mají tady několik Tesel a předchozí majitel, nebo spíš uživatel tý modrý, kterou jsme kupovali, tak teď má jako služebák tady tu Y-ku Performance. Nevím, proč kupuju do firmy furt Performance, ale tak asi vědějí proč. Nechali mě tady nabíjet, takže já jim tímto velice děkuju. A je čas popojet, přihlásit modrou a jestli se povede, tak večer přivíst majiteli. Tak jedem. Čeká mě STKčko s tady tím modrým mazlíkem. Je to boží. Je to boží. Papíry mám tady všechny připravený, žádost vyplněná, takže na STKčko a pak na přihlášení tady toho modrýho krasavce a večer to vezeme majiteli, přátelé. Ježišmajera, fuj, to je smrad. Tak, STK. Tak jdeme.
evidenčku a bude to. V komentářích pod minulé video mi hodně lidí hlásilo, že iPhone se nenabíjí do 100%. No tak já mám asi nějaký rozbitý iPhone. Tady ten se kluk nějak nabíjí. Evidenčka hotová. Můžeme vyrazit směr přihlášení na nového majitele. A štěstí, že to Tesla vyhackovala. A už to dělá ten debilní zvuk jenom, když se jde dozadu. Protože prostě elektrický auta mají být tichý. A ne, aby dělali... No, to je jedno. Máme hotovo. Jedem! Pičule, ty mám i řadíčku, ne? Tohle to je nejlepší úřad na světě. Nejlepší ženský. Dá se s nima namluvit. Prostě paráda. Tak, já teď musím ještě za Vojtou. A pak už musím domů. A jsme přesně tam, kde jsme ráno začínali, ale teď už je všechno vyřízeno. A Filip jenom vyzvedne značky. Takže mu jde karty. Přátelé, hrozně blbý na tomhle ročním období je to, že je brzo tma. Takže je to velice těžký vám natočit nějaký zajímavý záběry. Nicméně, jak jste asi pochopili, že jsme na dálnici a tamhle přede mnou ty světla, tak to je trojka Performance, kterou teď odvážíme novému majiteli do Prahy. Já řídím naše S-ko, Filip jede v trojce a míříme směr Praha, kde budeme předávat auto. No, nevím, jestli se nám povede ještě něco natočit zajímavého, takže jenom připomenu, že pokud byste chtěli taky tuhle raketu na kolech, tak nyní máte možnost od stejného prodejce, jako je koupená tady ta trojka, tak za úplně nový auto, který má na je to 7,5 tisíce kilometrů, vyrobený v únoru 22, to znamená fakt jako 7 měsíců, 8 měsíců starý auto, už s procesorem Ryzen a fakt jako opečovávaný v krásném stavu v černé barvě, tak teď můžete mít za fakt jako super peníze. Takže neváhejte, stačí se mi ozvat a my jedeme do Prahy předat tamhle tu trojku, která je přede mnou, což je Tesla Model 3 Performance. Tak jedem. Po každém úspěšném předaném autě následuje odměna. Přesně tak. Tak přátelé, mějte se krásně, skládejte básně, jezděte elektricky a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj.